Už je moc blízko. To je Teď rychlej. už ne, teď už ne. Ne, teď už ne. Co jste právě teďka udělal? Hovno. Tak až pojede další, tak budeme čekat. Hej, teďka je na řadě Ríša, já teď. Cože? Ale já to nebudu běhat. Nebo. Tam to je furt Máš špatné. místo. Teďka běžíš, jdeme, připrav se. Ale já mám s tou nohou. Koukej, jak mám bavit. Půjdu to na Ne, ty nesmíš. Jo. Ríšo. Tak ne, já ne. Zlatane. No. Pojď, ne, tak Já ne. běžím. Ty nemůžeš. Já. Počko, nemohl. Celý jsme. No, natáhne se ti schválá po tobě. Jo. A už jsem to šli. Co? A oni ti můžou taky uříznout nohu, jestli to nevíš. Jo, takhle jsem se chtěla. Jo, tak kam ti vždycky chtěla, uvidíme, řekneme se čím. Tak kdo běží, Tom nebo já? No ty? Jo, já budu mít právo. Jsem porod. A neroste mi Nebu- taková noha. Ne, neroste. Prej, narostla mi nová noha. Ty seš Marie. Mám, mě ne, to. Teďka se díváte na člověka, který neumí běhat. Ale... Ale jdi to pryč. Ano, já umím běhat. Kdo běží? No, vám. Tak já běžím jenom na tamtu. Jo, sama ty běžíš jenom na tamtu. Já běžím na tamtu. A já jsem zvědavá, jak se budeš orientovat na vozíčku. No, uvidíme. Uvidíme. Já neběžím teda. Ale na vozíku by to bylo taky dobré. Místo bus. To je jak když to... Má babička nějaký takový vozejk, nebo berve. Já to chci zkusit. Pojď, uděláme to číslo, hej, toč. Uděláme to číslo Já? jeho asistenta. No. On bude točit. Já budu točit, Tome. Já? Pojď sem. Já. Ale má babička nějaký vozejk. Má babička nějaký ten vozejk, nebo berve. Jo, to berve. Já se tam vezmu. Hele, jak viděla včera ten dědek takový starý, kalantmány? Yes! To je on. Tome, pozor. A to počkej, podívej. Já to taky chci zkusit. Tomek, Já. Může to taky zkusit. Ještě jednou, počkej, ještě jednou. neříkej nic, třeba asi tlačí. A ruku mě nehustá. Já. Jo. Takže tak já to zkusím. No, dej mi tedy. Co to? Jo. No, to nejde. Jenom jeden slov. No. Bože, Tome. Ty se... Bože, Tome. Víš, co? Jde něco? No, vidím. Teďka zaostříme na Ríšovo boďáky. Ale jdi to podívat. Jde auto. Jo, kdo běží? Někdo? Já. Běžíš? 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 Tak běž. To se napálím do toho, jo? Ne, běž to tam. Ne. Jo, právě jo. Budeš běhat? Já. Jo? Jo, počkej, ne, nejedem nikam, čau. Nejedem. Nejede! Už jede. Fakt? Už jede, dělej, připrav se. A já běžím s tebou, vedle tebe. Nebo počkej, tak pojď, dělej. Ty neběžíš. Ale za sebou se nemohl. Tak teďka mi poskytně rozhovor. No, to je. Hvězdo. Ne, to zas ne. Ale nahoru nevěřím.
Ale jako já sebou neběžím. To tak je. Já s tebou. Ty to. Já za ním poběžím. Neběžíš. Poprokna. Jo, velký nevím. Prosím tě.